Prima Family uvádí životopis herce Františka Peterky. Oslavil 90. Jeho životní příběh vás nenechá na pochybách, že se jedná o pozoruhodnou osobnost. Hermo, to jsem jeho dlouho neslyšel. Pro děti se navždy stal pohádkovým Krakonošem. Tak na tohle si Trautenbergu posvítím. Častý filmový manžel Ivy Janžurové z celé série nesmrtelných jízlivých komedií se Horalem stal nejen duší, ale i tělem. Rozšit! Tak ty s tím žádným nepřestaneš! Vášnivý sportovec a vzpěrač o sobě sám říká, že k hraní se dostal shodou okolností a počin se nikdy pokukovat nepřestal. Pravidelně si ji také sebou vozil na natáčení. Jedině hlavní roli a jedině s Čínkou, jinak to neberu. Jak čerstvý devadesátník, dvakrát ženatý otec dvou dětí vzpomíná na své nejslavnější filmové role? To bylo opravdu pro mě nejhorší. Jak se vyrovnal s následky hrozivé nehody, po níž je odkázaný na berle a kvůli níž prodělal na 40 operací rozdrcené nohy? Zezadu to do mě buchlo a já takhle dopad na zem. Sledujte Františka Peterku, 90letého vzpomínajícího. Jeho příběh vás chytne za srdce. Před 90 lety, 17. března 1922, září bankovní úředník Peterka štěstím. Narodí se mu syn František. Ve šlép jejich svého otce rozhodně nepůjde. Z obchodní školy kvůli špatnému prospěchu odchází. Víc ho baví kreslení. Když jsem začal chodit do Měšťanky, tak já jsem vždycky, ale už jako dítě, uměl kreslit a byl jsem buď to ve třídě nejlepší, anebo, ale ne jeden z nejlepších, vždycky. Pak já šel na dva roky do obchodní školy soukromí a to bylo hrozný, protože ohledně matematiky a praktických věcí já jsem úplně vedle, ale naprosto. František Peterka dává zapravdu svému učiteli kreslení a rozhodne se svůj výtvarný talent zpeněžit. Odchází pracovat do reklamní agentury. Ty reklamě byl pan šéf, ale to bylo něco neuvěřitelné. Já si pamatuju ty slova, které on mě tenkrát řekl. Prvním rokem nic, druhým rokem vlídné slovo, třetím rokem malé kapesné a čtvrtým rokem se ukáže, zdali si ho nechám jako dělníka. To je nepředstavitelné. Takže táta se rozšil a já jsem měl, Jules Verne napsal teda dva roky, já měl jen jeden. Se jsem nic nedělal. No víš. Tak málo člověku stačí ke štěstí. Potom tenhle ten kantor na kreslení prostě řekl, dejte ho na dramatickou konzervatoř. Tenkrát se to jmenovalo dramatická konzervatoř. Sestra mi přinesla nám Shakespeara, no a pak ještě asi dvě věci, no a nás vzali ze 630, ale když jsem jméno shledal ty strašné texty, které hned nám dali básničky teda učit a přednášet, a já už se zase cítil ve škole, já už jsem byl na vyhození. 4 měsíce studia na konzervatoři stačí, aby František Peterka pochopil, že udělal chybu. Studium považuje za zbytečné. Ve chvílích pochyb navštíví rodinu svého kamaráda, kam pravidelně chodí cikánka a hádá mu osud z ruky. Jediná návštěva mu poodhalí tajemství jeho života. Kdyby mě tohle někdo vyprávěl, tak já mu to nebudu věřit, protože to vypadá, že to je vymyšlený. Ona mě řekla, mladý pane, vy jste umělec. Ale ona mě neznala, nikdy mě neviděla předtím. A povídá, budete vyznamenaný. No a mě automaticky naskočilo voják. A teď ona říká, ne, za to umění, co budete dělat. Ale vy nebudete šťastný v manželství nebo v lásce. Vy budete dvakrát ženatý, budete mít dvě děti. Ale tadyhle, a to už vám bude hodně let, budete mít úraz nohou a veliký. Vy s tím budete v nemocnici a dlouho. Ducha a tělo posiluje nejen Shakespearem, ale hlavně zdvíháním tun železa. Chce se živit sportem, reprezentovat svou zemi a pak třeba i trénovat děti. Lásku k pohybu v něm probouzí tatínek. Malému hubenému Františkovi ordinuje porce pohybu na zpevnění těla. Já jsem byl mimořádně hubenej a já tam se bavil s mámou, jako co by měli. Já jsem zkoušel teda běhat, ale ne nikde závodně. A táta, že mě dá do těžkoatletického klubu a to, tenkrát se to dělalo pohromadě tyhle dvě disciplíny. Řecko-římský zápas a vzpírání. Když mě bylo 13, tak jsem byl úplný chrastítko. Kde jaký klub mě se rezal? Až jsem dostal nářez od kluka z první Měšťanky. A
Tak jsem tak dlouho prosil tátu, aby mě koupil činku. No, a nejdřív se mi nezvedl ani nad hlavu. Já tím, že jsem začal tohleto dělat, tak najednou jsem začal ztrácet tu hubenost. Začal jsem nějak vypadat, já jsem začal získávat sebevědomí a já se domníval, že to je to pravý pro mě, ne divadlo, který nedělám rád, ale tohle, to mě dává sebevědomí. František Peterka touží jít za svým snem. Ochutnává život na jevišti a pomalu mu dochází, že pravé potěšení mu přinese pouze sport. A udělá rázný krok. Podá si přihlášku na sportovní školu. Uherskému Hradišti a svému prvnímu divadelnímu angažmá říká s Bohem. Já jsem oznámil, že už dál u divadla nebudu a že odcházím. A teď mě to Ježišmarja, Franto, ne, to prosím tě, nedělej to. Tak jsem se nakonec nechal udindat, že jsem to udělal, ale jenom premiéru, víc toho dělat nebudu. Jenomže najednou se objevila divadelní žatva, my tam na to teda hráli to představení a prázdno. A já dostal najednou ocenění. A to zřejmě poslal pán Bůh, protože věděl, že tamhle odbočovat nesmím, já musím zůstat u tohohle toho. Tak já nešel žádnou zkoušku dělat, říkal jsem si, sakra, já můžu přece trénovat s činkou, vlastně mě vůbec nic nechybí. A to souvisí právě s tou mojí pointou, víte. Z Františka Peterky se někdy stává herec s vášní ke sportu a někdy sportovec živící se herectvím. Na natáčení si se scénářem vozí i činku. V zemi bůčku, těžkých omáček a sledování sportu skrze televizní obrazovku je František Peterka zjevením. Při životě ho drží neustálý pohyb a zdravý životní styl. Já jsem si tím dodal to sebevědomí, který jsem předtím neměl. Tomu jsem se upínal a v tom jsem viděl to hlavní. Takže já jsem dával absolutně přednost té čince před tímhletím. Dalo by se to tak říct, když to samozřejmě není pravda, že já jsem při tom cvičení dělal teda divadlo. Nikdo nikdy neodhalí Františkovu skrytou komnatu. Diváci ani kolegové na jevišti nikdy nepoznají, že vždy excelentní František Peterka herectvím pohrdá. Nemůžu si pomoct, byl to bytostný herec. Byl to herec na plné pecky, že ani jedna pecka nevynechávala. Máš vášně? Mám, vzácná paní. V skutku? V skutcích je nemám, vždyť nic neudělám, co nelze dělat v skutku počestně. Přesto však vášně mám. Když byla zkouška, tak on chrlil nápady. To prostě byl vodopád. Strhující vitalita, se kterou on zkoušel. A toto všecko ještě navíc byla preciznost na představení. Plný vitality, síly a chuti hrát. Když jsem ho poznal osobně, tak můj obdiv ještě víc stoupl, protože jsem v něm poznal neobyčejně poctivého, čestného chlapa. On nenechal do svého života proniknout ero a jakékoliv strany. On prostě žil svůj svérázný a svébytný život. On pravidelně chodil na zdravotní procházky kolem Liberecké přehrady a neznám člověka, který byl žil zdravějším způsobem. Ale jsi to zavejstří. Tak kdyby bylo pivo ze Splzně. Jemu se vlastně říkalo mezi kolegy v Liberci liberecký chodec. On každý den měl procházku kolem Liberce a procházel se, měl takový svůj okruh vedle cvičení s činkou. Liberecký chodec. Obsazeno. Tak, a ujel nám druhej. Mám snad. Bylo nemožné si představit, a taky nikdy jsem to neviděl, že by Peterka jel tramvají, autem nebo autobusem, kromě tedy zájezdů s divadlem, s představením někam mimo Liberec, tak to ano, ale jinak on všude chodil jenom pěšky. To byla jeho vášeň. Na tom byl snad až závislý. Ten svůj zájem o tu činku, ten dával najevo naprosto. Činka a František, to patřilo k sobě a myslím si, že
by ho od tréninku s tou činkou nebylo nic odvedlo. Kdyby se přijel ze zájezdu ve 3 ráno, tak Franta byl ráno u své činky a před dopolední zkouškou prostě s činkou cvičil. Páně, já jsem slabý jak muh. A nemám vůbec žádný dech. To se podá, to se podá. Potřebuje jenom spát. A jíst. Napřed jsem to dělal tak, že jsem si kladl podmínku, činka jde se mnou, jinak nefilmuju. Já měl jednu doma, druhou mě vozili. Oni věděli, že jedině hlavní roli a jedině s činkou, jinak to neberu. Mě upoutal už jako diváka, jako mladého herce. Dneska už se dá říct v kultovním filmu o cizinecké legii, kde zazářil v černém praporu, najednou objevil se v českém filmu krásný chlap, vypracovaný, mužnej. Ergo, to jsem jo dlouho neslyšel. A tím začala jeho velká filmová kariéra. Když se tak dívám kolem sebe, tak mě napadá, co děláte dneska večer? Máte smůlu, zítra se vdávám. A pozítří? Chlap jako Horát, už podle názvu role jako stvořená, pro chlapa jako hora Františka Peterku. Tady hrál nějakého dělníka, který se vrátí z nějaké stáže z Číny, tuším, a je takový namachrovaný. Tyhle partě jsem dělal 7 let, tatíku. Jmenuji se Fabián. Říkej tatíku lidem, který neznáš. Nebojte za ručičku lidi, který to nepotřebuje. V tom kolektivu dělnickém, jako se předvádí, ještě má pocit, že není dostatečně doceňovaný a oceňovaný. A ten kolektiv, protože to samozřejmě uvědomí se, ve kterém době ten film vzniknul, tak ho ten kolektiv náležitě vytrestá. Tuším, že ústřední roli v té jeho nápravě morální hraje Alena Vránová, tuším, že hrála jeho dívku. Do kolika děláte? Proč? Budu čekat u brány. Jo, on někdo přijede. Můžu? Jo? Do 4. Fajn. Děvu Karlíku, to je dneska den, co? Říkali mi Tonda, nebo Tony. Ani jsem nevěděl, že chlap, kterého jsem na ulici tenkrát fér způsobem složil, je gestapák. Ale když už se to stalo, díval jsem se na cestu do koncentráku, jako na těžké utkání. Přežil jsem svou smrt, to je film Vojtěcha Jasného, kterým se vyrovnává s koncentráky a s druhou světovou válkou. Hlavní roli tam hraje právě František Peterka, myslím, že to je první jeho hlavní role. A vybavuju si, že mi Vojtěch Jasný vyprávěl, jak on odmítal prostě nosit nějaké papundeklové kameny nebo něco takového. Že on opravdu byl takový chlapák, že tušil, teďko nechci nějak plácat, ale opravdu 50-60 kilo kameny a tam je taková několik scén vlastně, kde on to nese do toho svahu. On nosil skutečnou váhu a taky myslím na tom filmu to je vidět, že to není žádný papunek, že ty svaly všechno mu má napnuté. Heute nicht in Form, was? Věděl jsem, že přijdeš. Dáma na kolejích ukázala, že František Peterka není jenom chlap jako hora, ale že je to takový vynikající komik vlastně. To je moje rozloučení. Nepojedu s vámi a už se nikdy neuvidíme. Hrdečky, já nemám čas na nějaký psychologický šarády. Byl nezapomenutelný, protože já jsem ještě nezažila herce, který, když pro něj teda přijelo auto, pochopitelně po ránu, tak neříkám denně, ale hodně často odmít jezdit na Barrandov autem, ale utíkal. Já už nemůžu. 15 kilometrů. Ve 4 extra trech. Pojďte tamhle už je komín, ještě jedno kolo a máte to za sebou. Pojďte. To jsou koleje. Snad nejvíc vzpomínám na scénu, kde se mu měla vrazit facku. Přišel za mnou režisér Richman a říkal Jiřino, vraž mu pořádnou, ať má ten pravej výraz. No a protože ten režisér Richman mě pořád poňoukal, tak já jsem se bála, že když mu při zkoušce tu facku dám pravou, takže bude v
Franta protestovat. Tak na zkoušce, protože já jsem levačka, tak na zkoušce se mu dávala pravou. A to já v ní nemám sílu, takže se mu dávala takhle facku. A Frantovi se to šíleně líbilo. No běž si, muž má vždycky dvě lásky. A o mě strach mít nemusíš. No a jakmile šla klapka, já jsem se rozpřáhla a vrazila se mu takovou facku, že já jsem se i vyrotovala. Kdo ti to udělal? Miluješ mě? A viděla jsem nádherný výraz. Tam bylo všechno u toho Franty. Tam bylo překvapení, lítost, i snad bolest. Všechny ty výrazy tam byly a ty výrazy jsou taky ve filmu. A tohle člověka já mlátím! Tohle jsem já! My jsme se s Františkem setkali poprvé ve filmu Hodíme se k sobě, miláčku. To je Kája. Prosím, potlesk. Pro mě to bylo setkání s Františkem takový překvapivý, protože já jsem ho znala do té doby z filmů, kde on vždycky představoval takového silného chlapce sportovního založení. A když jsem zjistila, že on má ten jeden z nejhezčích smyslů pro humor, že dovede prostě s naprostou vážností předvést komediální situaci, tak to bylo pro mě docela překvapivý. Dej to sem, Herko, pust! Marto, pojď mi pomoct! Sakra, povídám! No, tak se podívejte, tenhle ten potah přitáhla. No, tenhle ten potah jsem přitáhla doma, povídám, Kájo, podívej se, jaký krásný zelený potah jsem... Zelený... Ano, zelený! Zelený! A víš, co on mi na to řekl, pojď pohle to! Ne, je zelená barva, no! A co to teda je? To je zelená barva. Pani Martičko, je tohleto zelená barva. Já nevím, a co to teda je? Zelenkavá, no to je u mě zelenkavá barva, žádná zelená! František Peterka ukázal, že on je cholerik, ale takovým způsobem jako uvěřitelným, milým vlastně, až nějakým způsobem něžný. On jak řve a jak je velký, tak vlastně nějakým způsobem v něm cítím, že to není ten běc, ale že je v něm nějaká struna citlivosti, dojemnosti, něhy. A to mě vlastně na tom jeho komickém výkonu a té poloze strašně baví. Co vy jste se rafli? My jsme se taky rafli. Proč vy? Ona chce teda banta, co? Ten paďour Fiata, tak je tohleto normální? Poslouchej, nenormální, je chce teda banta. A jestli s tím zase začneš, tak prosíme, já to tady... Prosíme, prosíme, tady máš. Vy kupujete auto. Jaký auto? Ale my jsme si koupili los. Rozumíš, a já jsem si dovolila říct, že bych chtěla teda banta, kdybyste vyhrál. No jasně, jako, ale tady jde o princip, rozumíš? Kávu, šíleně silnou kávu. Čím víc se daří Františku Peterkovi v práci, tím více trpí jeho soukromí. Obě manželství končí krachem. Hrdostí ho naplňují pouze děti. Dcera Michalka a sluchově postižený syn Michael. Děti mám dvě. Jedna je v Jižní Africe, to je dcera. Ta tam odešla, oni vlastně utekli v 87. s manželem a s klukem malým, který mu je dneska přes 20. On měl radost asi z každého úspěchu vždycky těch dětí, pochopitelně jako každý rodič. Protože vím, že i jeho dcera Michalka hrála s náma v divadle. Nevím už v jaký inscenaci, ale nějakou maličkou roličku, takže tak ji i do toho divadla přivedl a ona byla velice krásná holka. Dětmi se František Peterka chlubí rád. O svých manželkách Janě a Vlastě prakticky mlčí. Navzdory české herecké tradici vyzradit na sebe i to nejtajnější, František Peterka platí za vzor diskrétnosti. Své lásky, vítězství i prohry si vždycky nechává pro sebe. Možná i proto, navzdory své tělesné konstituci, má pověst křehkého muže. Má velmi křehkou duši, protože on byl velice citlivý. Myslím, že byl dost citlivý na to, když byl někdo k někomu nespravedlivý. Ježíš, já jsem tak neschopnej svalovec. Nemáš tady, prosím tě, nějaký básničky? Já tě budu číst. A nikdy nebyl vulgární, hrubej. Vždycky spíš byl laskavý a bývala s ním dost sranda. I když svůj soukromý život si tak jako o tom příliš nemluvil. To bylo takový tabuizovaný téměř.
Kateřino, já tě varuju. Za půl roku začnou padat zlý slova. Za rok jdeme od sebe. Ty hlupáku, v ramenech máš skoro metr, ale tady nemáš nic. Pak si vzpomínám na takovou maličkost, která je u takovýhohle opravdu chlapa až neuvěřitelná. Já jsem se velmi dobře znala s jeho první ženou, což byla má herecká kolegyně Jana, takže u Peterku jsem bývala velice často. A Františkovo oblíbené jídlo tenkrát, nevím, jestli mu to vydrželo, ale tenkrát byla krupičná kaše. Ahoj. Hus játra vstáhne, maminka se vytáhla. Dáš si? Co? Nemám, pojď. Takže když si představíte tohodle toho chlapa s krupičnou kaší, tak to nejde dohromady. Ale to byl prostě František. My s Kájo jsme zvyklí, viď Kájo, stravovat se skromně v závodní jídelně. No, je sice fakt, že se zas jednou rádi slušně najíme, ale kam bys takhle přišla? Své první angažmá získává zvláštním a osudovým omylem. Ředitel divadla v Uherském Hradišti shlédne v Praze absolventské představení a rozhodne se jednomu ze studentů nabídnout angažmá. V programu je u vybrané postavy napsáno jméno František Peterka. Ředitel nemůže tušit, že je program špatně vytištěn a jména jsou prohozená. Omyl se vysvětlí po příjezdu Františka Peterky do Uherského Hradiště. Přestože ho nechtěli, vezmou ho. Přestože chtěli někoho jiného, nikdy svého rozhodnutí nelitují. Po 4 letech František sám přestupuje do Liberce. Chce pracovat v blízkosti své milované dívky. A přestože láska nevydrží, František Liberci věrnost zachová. Když se řekne František Peterka, tak pro divadlo si představuju město Liberec. Tam jsem ho vlastně prvně viděl na jevišti, když jsem přijel do Liberce za svými spolužáky Rudolfem Jelínkem, Jarmilou Hlavatou a Myškou Bendovou se podívat, jak se jim vede. A tam jsem poprvé uviděl Františka Peterku jako živého herce na jevišti. Ku podivu ve veseloherní roli v Příliš štědrém večeru, kde Rudlovi Jelínkovi hrál tatínka. František Peterka přišel do libereckého angažmá rok po mně, v roce 52. Když přišel do Liberce, tak všechny liberecké dívky se mohly zbláznit, protože to byl zjev tak neuvěřitelný, jako kdyby najednou se objevil někdo z amerického filmu. Když jsme tam přišli jako mladěši, to byl ještě neboštík Jarda Drbohlava, kolegyně Eva Lekijová, tak jsme se dozvěděli, jako Jarda říkal, hele, viděla jsi ho, jak dělá Brežněva? Tak běž a za ním a popros ho, on ti ho udělá. A pan Peterka se nechal se teda prosit, jo, ale on měl takové brežněvovské obočí, takže nakrčil to, já to neumím, a on to uměl geniálně. Něco jakoby rusky promluvil a my jsme padali pod stůl. Jeho imitační schopnosti totiž byly úplně nebývalé. Opravdu, on uměl udělat kohokoliv a senzačně. A co Kleopatra? Přece od chvíle, kdy se setkala s Markem Antoniem na řece Cidnu, má jeho srdce v kapse. V roce asi snad 80 režisér říkal, že ve hře Antonius a Kleopatra si na nás vymyslel, ale to bylo jako vtipný, že 6 rolí, nebo 7, 8, nevím, těch hlavních obsadil napevno, a ty všecky malí, co jsou okolo, rozložil na dva, na kolegu Tlalku a mě. Ona jen to klade mu za vinu, že si s Pompejem dřív dopisoval. Jenomže nakonec na nás vymyslel takovouhle jakoby metlu teda. Kleopatra se nechá uštknout hadem, že jo, tak jak se to teda traduje. A my dva jsme měli tu hru ukončit. A on měl odříkat, no, veliký kus latinsky a já řecky. A teď jsem si uvědomil, no tak tady mě žádná nápověda nepomůže, i když lidi přece nevědí, co říkám. Ale ty slova, že si najednou začnu dělat do toho nějaký vymýšlet kulišáky, to nedokážu. Když služí někdo tak velký, Cezare, je uštván, že málem padá. A tak já jsem denně před zkouškou šel přehradě a tam a zpátky jsem si to celý odříkal snad jednou nebo dvakrát, možná že víckrát. A skutečně jsem to do té premiéry uměl.
A začíná ta věta česky teda, říkají mi malé nilské hádě. Ego totu neilu, o fidiona autuejmi. Tuto to o nomadi auto sme kalej. Auto sme to klikitato, jo endaknej. Kaj mete meran to eroti kekme kotes. En filoteti, kateudomen. Mně divadlo tady nevycházelo nějak vstříc. Já jsem byl totiž první herec tady v divadle, který začal filmovat a prostě ti lidi, byť to bylo ředitelství, tak mě to nepřáli. Prosím vás, buďte tiše, vždyť zbíjíte celý barák. To je mě fuk, ať to všichni slyší. To já si jako ředitel velkého podniku, takovýhle narážky přece nemohu nechat líbit. Já když jsem třeba přišel, že mě lidi zastavovali na ulici a říkali, že by chtěli moje fotky a že v divadle nejsou a v předprodeji nejsou a nikde, že nemůžou dostat, tak jsem šel za panem ředitelem, jeho paní tajemnici mě povídá, no tak pane Petrka, když o to tak stojíte, aby lidi měli vaše fotografie, no tak se nechte někde fotografovat a rozdávejte si to. Teď já jsem povídal, ale já nepřicházím za sebe, na mě přišli lidi. No a to se okamžitě pan ředitel jako do toho pustil, ale to byl provozní ředitel. Podívejte se, pane Petrka, my nebudeme z našich herců dělat hvězdy jako v Hollywoodu, víte? Já si myslím, že je to určitě škoda, že odešel z divadla jaksi po tom svém nároku na ten odpočinek. A to z toho důvodu, já si myslím, že on by zůstal i v tom divadle, kdyby bylo mu možná vedením toho divadla nabídnutá ta spolupráce. Jí sluší největší spustlost, že i svatí kněží žehnají jejím nemravům. Jestliže krása, moudrost, skromnost mohou utěšit srdce Antonia, Oktávie je pro něj požehnání. Domnívám se, že tam došlo k nějakému nedorozumění a ten František se zatvrdil a odešel a už nikdy do toho divadla se nevrátil. Ale je to velká škoda, protože když odcházel, tak byl ještě pořád plný síle, takže mohl hrát určitě. A to je škoda. To myslím, že tam prošvihli dost. Já tím přemýšlím, tak obsadit Františka Petrku do role národního hrdiny, na kterým je Krakonoš, byla docela odvaha. Tak na tohle si Trautenbergu posvítím. Já když jsem dostala k realizaci scénář, tak bylo mi v tu chvíli jasné, že jediný Krakonoš, kterého opravdu chci, je Franta Petrka. Koho jsi to viděla? Tebe ohluchnu. Natáčení byla někdy docela legrační a někdy docela tvrdá záležitost. My jsme točili na Barandově v trikovém ateliéru a tam ve dne se točil nějaký barandovský film, takže my jsme dostali na naše natáčení jenom noční hodiny. Teď navíc herci večer hrají a František Petrka byl z Liberce. Takže tím nastaly určité komplikace. To bylo opravdu pro mě nejhorší. Týden, ten byl tak krutej, v půl druhý čekal před divadlem auták Barandova, takže já odzkoušel a já šel do auta. Odvezli mě do Prahy, tam jsme přijeli asi ve 4 hodiny. Ještě jednou mi, Trautenbergu, vlezeš do revíru a posypou se piliny z tebe. No a já jsem skončil to filmování někde snad ve 4 ráno. Vlezli jsme do autáku, jenomže oni nevezli hned mě domů. Oni napřed se mnou taxikařili. Rozvezli je a pak teda posledním se mnou a já dojížděl v 6 hodin do Liberce a já měl zkoušet od 9:30. Ale ti... Trautenberg, že by tak časně vstával. Já jsem při té zkoušce na jevišti šel vždycky za horizont a lehnul si na zem. Samozřejmě jsem nespal, že jo, no, ale já potřeboval aspoň ležet. Za tohle budeš, Kubo, pikat. Korotve se nekradou. A vajíčka teprve ne. František je skvělý kolega a
při tom našem pohádkovém natáčení se k nám mladším, to znamená k Haničce a ke mně, se choval ohromně kamarádsky, skromně. Tady máš dukát. Radši odpustit jimnost, pane Krakonoši, ale za takový dukát si při dnešní drahotě koupím akorát košily. Ale tohle není obyčejný dukát. Já se přiznám, že jsem ho tam v jednu dobu nějak i zatykal. Vůbec jsem si neuvědomil, že je mezi námi téměř 20 let rozdíl. Tak byl bezvadný. A z tohohle vystrojíš Kubovi a Aničce takovou svatbu, že se o ní bude po celých Krkonoších povídat. Taros! Otíku, jdeme na to. Jo. S Františkem Peterkou jsem se setkal při natáčení Jáchyma a vlastně skutečně si ho pamatuju nikoli někde ze šatny, ale skutečně až při tom natáčení. Jak se jmenuješ? František Koudelka. No tak se na tebe podíváme. A teda musím říct, že ty hlášky, který prones tenkrát v tom Jáchymovi, to se používá dodnes. No, zřejmě slušte oddíl, no. Papičo, do druhého družstva. On to hrál nesmírně věrohodně, hlavně tam hrál to, co celý život asi sám provozoval, to znamená ten sport a tak. Ne, to stačí. Nejseš zvečenej. Ne, nebudem se pouštět do žádnej větších akcí. Tak, a teď mluv. Žádný zapírání, všechno vím. Alenko, prosím tě, jsem strašně utahanej. Pan režisér Šulhoff si nás vybral jako takovou dvojici a já vždycky, když se mě někdo ptá na Františka Peterku, tak říkám, já o něm vlastně nic nevím, už se všichni diví, jak to, že o něm nic nevím. Já říkám, no my jsme soukromně vůbec nekorespondovali. Ruči, tak ty s tím žárlením nepřestaneš! Já žárlím, já žárlím, a na koho, prosím tě? Na koho? Na tu tvoji Aničku, která nemá ve očích žádný jiný výraz, než akorát ty tridiotrie. My jsme si nic neříkali a vím, že jsme seděli v šatně, ona většinou si pletla anebo četla. No a já buď to jsem si četl, nebo seděl jen tak, že jo. No a tak to probíhalo tím, že... Sokra, už to dělá nějak dlouho. Já se tam jdu podívat. Jsou tohle to, ještě prej tohle. A zas bylo ticho. Že klíci měsíc, jo? Že nikomu nebudeme otvírat. Já jsem byla i vděčná tenkrát, protože člověk i v té práci potřebuje mít ty tichý chvíle. Tak vedle něj se hezky takhle jako strávil ten čas, že jsme si nepřekáželi nějakýma rádoby společenskýma povídáníma. Fantomas v Arabele je zase důkaz toho širokého, překvapivě možná pro mnohé překvapivě širokého hereckého rejstříku Františka Peterky. Fantomas. Ano, jsem Fantomas. Nejmocnější vládce říše pohádek pro dospělé. To je někdo, kdo je vlastně stoicky klidný, vyrovnaný, věcný, jo. Navíc má ještě tu masku, pod kterou to si tvrdí, že spousta diváků dodnes nepoznala. Byl to taky nadabován, takže se jim ani nedivím, ale prostě v tom chlapovi to všechno je. Rumburaku. Ty vzpupný vetřelče, otevři! A při vší úctě, když ho v tom pokračování nahradil Pavel Nový, tak ten František Peterka vyhrává jako na body, jako poměrně výrazně. Všichni vám děkujeme, pane. Přišel jste v poslední chvíli. Jak je mým zvykem? Pro herce teda to bylo mučení, poněvadž to byla udělaná celá hlava a aby to sedělo pod tím baloňákem, aby se mu to tady nevrásnilo, tak to museli udělat doopravdy na obvod jeho krku. Čili se to muselo roztahnout, to dělali tři lidi, mu to natahovali na hlavu. No a když mu to natáhli na hlavu, tak nakonec pač Fantomas měl taky mluvit v seriálu, tak mu to museli přilepit kolem rtů a taky kolem očí. A kdy se uvidíme my, princezno? Můžete nám přijít na svatbu za svědka? Platí! Nashledanou! To je strašný, jak se dneska krade! Takový lumpové by se měli nezavřít! Co zavřít? Hej!
Hned pověsit! Jako s filmovým hercem kolegou jsem se s ním potkal, až ve filmu Příště budeme chytřejší, Staroušku, kde nezapomenutelně s Karlem Augustou hrál dvojici takových malých labků, zlodějíčků. Zůstali byste tady dneska přes čas? Co by ne, když nás pane mistr do toho hmotně zainteresujete. No, no jasně. Takže pošichtě to bílý fáro, zavřete do dílny a dáte se do toho. Tam jsem ho poznal jako velice upřímného, dobrosrdečného kolegu, kterého opravdu provázela na každé filmování, když ho vozili z Liberce, nezbytná a pro něj potřebná činka. Ve filmu Kráva možná spousta diváků Františka Peterku vůbec nepoznala. On tam hraje toho četníka, který chodí na tu samotu nahoru za tím Radkem Holubem a Alenou Mihlovou, kteří hrají hlavní hrdiny. Tady nemáte co hledat. Že ji nevyhodíš. Chceš, aby si na tebe ukazovali? To ti nestačí, že si ukazovali na tvoji mámu. Já si pana Peterku pamatuju už jako děvče z komedii. No a pak později jsem ho potkala na Krávě, řekla bych v úplně odlišné roli, jako strohýho, ale v podstatě laskavýho policajta. Já jsem tady kvůli ní. Kvůli tomu ukradenému prstínku. Už jsem řekla, že jsem ho zahodila a že mě ho dal. Tak mě nechte na pokoji. Jo. A kdo ho teda prodal? Tomu hodinářovi ve městě. Co? A teď si uvědomuji, že ho bohužel lidsky vlastně strašně málo znám a že mě to mrzí. Jako ráda bych to vrátila zpátky a našla si ho, vyhledala ho prostě a popovídala si s ním. Protože působil na mě jako opravdu příjemný, laskavý člověk a já jsem tu možnost měla, nevyužila jsem ji. Neměl jsem pravdu, když jsem ti říkal, aby si ji vyhodil? Jo, ty jsi mě neposlech. Teď to možná budeš lítat taky. A já jsem vlastně strašně rád, že ten Karel Kachyně asi na Františka Peterku vzpomněl, dal mu tady tu malou roli. To není velká role, ale o to vlastně milejší pro mě bylo tam toho pana Peterku vidět, že si někdo na něj vzpomněl a že mu dal nějakou roli, která té jeho filmografii nějakým způsobem sluší. Věštba z mládí se naplní bohužel beze zbytku. Když Františka Peterku srazí v 79 letech na raní procházce auto, pochopí, že jeho osud je dopsán. Rozdrcená noha a druhá zlomená znamenají začátek utrpení, které dodnes nekončí. V 90-letém Františku Peterkovi ale bije srdce sportovce a rváče. Srdce, které se nikdy nevzdává. Maminka se dožila 98 a sestra 90 let. František Peterka je plánuje trumfnout. Prý mezi námi bude do 150. Je zajímavý, že já jsem asi 2 roky předtím, než se to stalo, tak se mně zjevovalo, ale to těžko se dá vyjádřit slovy. To je snad vteřinový nebo desetinový. Mám proletí hlavou, že takhle letím dopředu a že zezadu to do mě bouchlo a já takhle dopad na zem. A přesně takhle do mě ona bouchla. A nejela vůbec rychle, protože ona takhle mě prostě porazila a zůstala takhle u mě stát. Ale nicméně mi teda od kolena dolů tu kost úplně rozhasila, tu druhou mě teda nějak zlomila, takže tuhle oni museli slepovat a nakonec ona nesrostla takhle, ale takhle, protože tím, že ji slepovali, tak to nějak asi nemohli hlídat. Nechtěli to bourat, prostě byli rádi, že vůbec to roste, protože jak jsem se dověděl, do jednoho roku je nebezpečí infekce. Samozřejmě během těch 3 let byl jsem neustále spanej těma svinstvama. A když je vysadili, tak 3. den už jsem měl horečku skoro 40. Shodou okolností ležel tady v nemocnici naproti mně a my jsme se vždycky v určitou hodinu si dávali takový znamení a vždycky jsme si mávali a posílali jsme si pusinky. On to chudák proležel asi přes 2 roky tady na té LDNce. Později, když jsem se dověděl, jaký potíže ho s množstvím operací, které musel prodělat,
obdivoval ještě víc, protože jsem přesvědčený, že mnoho lidí by to nevydrželo. Kdo ví, jestli by si někdo nesáhl na život v takové situaci, v jaké se ten František ocit. A on si zachoval prostě svoji pevnou vůli, svoji neobyčejnou šíři zájmů. Byl duševně svěží až do svých, jak bude slavit své 90. Já jsem měl tu pravou nohu protkanou na 9 místech, oni tomu říkají stabilizátor. Je to nějaký takový železa, nějaký, který nepodléhají žádný zkáze, že je absolutně čistý. Ale tu nohu je daleko výhodnější než sádra, protože pod tou sádrou to nedejchá, ale tady je to přístupný vzduchu. Oni mě skalpovali kůži na nohou, protože oni mě vzali lejtko a to, co bylo vepředu, tam zlomený, tak tam to prostě, jak když předáte tadyhle vocu těsto a dají to semle, a tam to přišili, protože tam je ta kost hned pod tím, aby to bylo krytý. Takže já nemám lejtko, ale mám to tadyhle takhle vepředu. Já mám nohu asi o 4,5 cm kratší, takže tím pádem kůlhám. Ale navíc, že jsem si zlomil krček, tak tím ho vlastně páčit. Pochopte, pro něj to bylo hlavně psychická teda zátěž veliká, kterou bojoval teda, bojoval statečně, no, toho obdivu. Zvlášť pro něj, který, jak říká, měl srdce toho sportovce a on ten pohyb potřeboval a vlastně celý život, že jo, byl na to zvyklý a pak najednou teda takováhle záležitost, když je upoutaný na lůžko, učí se chodit a vlastně není mezi lidma, on měl lidi rád, že jo. Tak to si myslím, že kdo to nezažil, tak může těžko o tom mluvit, no. Devadesátiletá herecká legenda je uctívanou a neodmyslitelnou součástí města pod Ještědem. Každodenní procházky neznamenají pro Františka Peterku pouze pobyt na čerstvém vzduchu. Na ulici každý den potkává své fanoušky. Vzhledem ke svému zdravému životnímu stylu se František Peterka prakticky nemění. Z jeho výrazu neustále čiší divoká nespoutanost a býčí urputnost. O zážitek setkat se s idolem dívčích srdcí 60. let stála i zlatá slavice Lucie Bílá. Osobně mu zatelefonovala s úmyslem pozvat ho na svůj koncert. František Peterka, odchovaný divadelními žerty a na schvály svých kolegů, to považoval za podvod a zavěsil. Já znám úplně všechny jeho filmy, všechny jeho rozhovory a některé hlášky jeho, například zřejmě dobrý oddíl, samozřejmě používám neustále jako si každý, ale hlavně se mi líbí jeho příběh, je to chlap a já mám ráda chlapy, já ho hrozně obdivuju a tady jsem si dělala všetně zrovna o Carmen, když mi reagovala na SMSky, které jsem mu psala, které byly velmi obdivné a mi položil telefon. A já mám dojem, že oni si mě chtěli vyzkoušet, víte? A chtěli mě do něčeho navést. Že protože ona mě řekla, ta Lucie Bílá, budu mluvit tím jménem. Já pro vás přijedu, já vás osobně odvezu na svoje představení. On mě neodmítnul, mi to prostě položil. A co chcete, jako říkám? A já říkám, já vám jenom chci říct, že vás mám moc ráda a obdivuju vás a vždycky jsem vás obdivovala. Tak jsem měla pocit, že bych vám třeba mohla udělat radost. Když vám zavolám v 9 večer, a teď vám říká, že její manažer sehnal moje číslo a vy jste, to si tam dodejte cokoliv. Prostě nej. A řekněte si, kdy my se sejdeme, já tam přijedu. A teď se mi bylo zcela jasný, že si říkali, to bude ohroní. Dědek tam bude a budeme na něj koukat, jak on tam čučí, až přijede pro něj Lucie Bílá. Jsem říkal, no tak tohle to uznám, tyhle ty finty, to se u divadla dříve dělalo. Říkala jsem si, musím mu jít říct, že se z něho nikdo legraci neudělal. Že jsem to byla opravdu já, protože až pak jsem pochopila, že on si opravdu myslel, že se z něho nikdo dělal blázny. Já jsem... No tak teda to je pro mě teda strašlivý překvapení. Dobrý den, to jsem vám vážně volala já. To snad není pravda tohle. Přísahám, dobrý den. Já jsem vás strašně chtěla poznat. Já jsem si z vás nedělala legraci, já jsem vám jenom chtěla říct, že vás mám hrozně ráda. No mně to připadalo...
Že si z vás že je legraci. Jo, protože to jsem si říkal, to je neskutečný tohle. Já jsem vám ušila v noci medvěda. Jo, to jste mi tam taky říkala, to jsem už zapomněl. A tady máte i podpis ode mě tam vyšitej. No teda, to jste na mě ale připravili teda něco tak nečekaného. No, přece by jsem si z vás nedělala legraci. Já jsem si říkala, Ježíš, on mě asi nepochopil. Já mu jenom chtěla říct, že ho mám hrozně ráda a že já každému si tak noci už to nikdy neudělám, nikdy už to neudělám, ale teda musela jsem vám to říct. Ale on se vůbec nezměnil. Pořád je to krásný chlap, má úžasný stisk a takový krásný pocit z rukou mu. Šlo ty oči, které mají jiskru a vlasy havraní, jak on se nezměnil. Kdybyste měl chviličku mi podepsat fotku, pro mě. No samozřejmě, ale tak někde. Pojďte dovnitř. Někde, já vám hovím, jestli chcete. Buďte tak hodná, prosím vás, protože já jsem tady s tímhletím velice omezený. Máte radu? No jistě, já už jsem řekl tady jim, že mně to bylo s nima velice příjemný a že takovouhle pointu si na mě ještě vymyslej, no to je fantastické. Je to kouzelná bytost, krásný pán, krásný člověk a to setkání bylo nádherný. Já vám moc krát děkuji, ani nevíte, jakou mám radost, ale hlavně věřte, že jsem ho opravdu šla dneska v noci, ten se dneska narodil. Já vám chtěla udělat teda radost. Teda tohle až povím tý paní, co mě chodí vařit. Protože když se mi to začal vyprávět, tak okamžitě, no jo, jistě, no povídejte, ale to je jasný, to. Věděla, že okamžitě to je, si ze mě někdo dělá hec. A mě to stejně pořád nejde do hlavy. Tady musí být nějaký zkrat, který zapříčinil, že to takhle být nemá. Jak to? Hezké věci se mají říkat a mají si dělat. A já jsem vám chtěla udělat radost. Za všechny filmy a za to, jak jste starčnej chlap, byste měl vyučovat. Jste chlap, jaký se nevidí. Je to ta pohádka s tím hezkým koncem. Aspoň pro mě. Protože ta jeho podepsaná fotka, kterou prostě mám, tak ta bude patřit mezi poklady. Hodně štěstí. Děkuji, udělala jste mě velikou radost. Já jsem hrozně ráda, můžu vás políbit. Mějte se hezky, ještě takhle. A děkuji moc a hodně štěstí a zdraví. Ne, nesmíte to být smutnej. Děkuji moc krát. Já děkuji. Naschledanou. Jsem šťastná, že vás máme. Naschledanou. To, že jsem ho mohla obejmout a políbit, pro mě bylo dárek. Já vám za to hrozně děkuju. Už je mu 90, mě vůbec nepřekvapilo, protože jemu není už, ale jemu je vlastně 90 teprve, protože on se dožije stovky a pokud se může možná dožít i 120, ale tomu se já už vlastně divit nebudu. Myslím si, že pan Peterka je živým důkazem toho, že muži nestárnou. On se prostě za těch 30 let vlastně, co ho pamatuji v angažmá, opravdu nezměnil. Jestli možná zešet nějaký vlásek nebo přibyla nějaká vrásečka, je to možné, ale on byl opravdu stejný. Já bych Františkovi přál hlavně hodně zdravíčka a protože 100 let to dneska už není taková výjimka, tak věřím, že se té stovky dožije taky. Víte, teď se vrátím k tomu, jak chodím mezi těma garážema a mám slzy ve očích. A říkám, pane Bože, já jsem tu horu, anebo ty balvany překonával strašně těžce. A když se mě ptalo spousta lidí, proč to nechcete dělat, a já říkal, nemám rád divadlo. Nikdy jsem neřekl, že bez divadla nemůžu být, ale dělal jsem to poctivě. Tak já mám pocit, že tím, čím jsem prošel, že to byla ta boží zkouška a že stála za to, i když jsem teda obrazně řečeno přitom potil krev při přelejzání těch překážek. Ale říkám si, bylo to krásný a neměnil bych nic, protože ono to tak asi mělo být v tomhletom. A když jdu mezi těma garážema, nikdo tam není, protože už to všechno odjelo, můžu vám říct, že ne jednou. Brečím. A říkám, pane Bože, já ti děkuju, že mě daruješ takovýhle stáří, kdy mě nic netrápí. A po tohle velikým úraze, kdy jsem vlastně zmrzačenej,
Já to vůbec nepřijímám, jakože jsem, já vím, že to tady je, že ty nohy mám hrozný, že vypadají příšerně, protože jsem úplně bez svalu, ale ono mi to nevadí a já se cítím šťastný. A najednou mám takový pocit, jakože mě Bůh pohladil a říkal, nechtěl jsi to dělat, ale pral si se s tím a přelezl se přes ty hory, tak který máš, Františku.